třetí jeden den. Někdy z jara 2019 vpravo skříň a vlevo skříň. Zdánlivě to nic neznamená. O milimetr jedním směrem, o milimetr tím stejným směrem. O milimetr jedním směrem, o milimetr tím stejným směrem. Ten den sedíš za stolem, koukáš do sadu a přemýšlíš nad hořícím Janem Palachem, nad těma v kostelech na Srí Lance. O milimetr jedním směrem, o milimetr tím stejným směrem. O milimetr jedním směrem, o milimetr tím stejným směrem. Ale kdo ví, kde pramení rozhodnutí? Kdo ví, co začalo tímhle dnem? A co v tobě doutná právě ten? O milimetr jedním směrem, o milimetr tím stejným směrem. O milimetr jedním směrem, o milimetr tím stejným směrem. Yeah.